Tak jo, jsem ready na nějaký postranní záležitosti. Možná, jestli se vyhrabu z tohohle stanu. OK, vyhrabala jsem se. Vždycky to musí být žlutý. To je asi v jeskyni, co? Se musím někam do hloubky. Když to je divný. Tady. Jak to, že to? Je, protože to je jako v oblasti, jasný. No to není na tom místě, přímo. Ahoj, panáčku, ale prostě v okolí, už to chápu. Já mám furt tendence chodit přesně na to místo. A pak se divím. Co je tohle? Jo, nějaká figurína, že bych tam ještě doběhla, když už jsem tady kousek od toho. No, takový kousek to není. No jo, no, to je včerejší stream. Nedá se nic dělat, prostě to takhle funguje. Nemusím to pokaždé vysvětlovat, že ne. Už jsem v té oblasti, ještě ani zdaleka, tyjo. Oh, neblbni, pozor. Mám nějaký vystřílený šípy. Nemám vystřílený šípy. Never know when I might need these. A držáčku. Tak. Už se blížíme k poblíž a vzhledem tomu, že tady je nějaký sloup na vylezení, tak to možná budu potřebovat. Kom teď. Ouch, tak takhle ne. Ty jsi zase zapomněl heslo, nebo co, bruskví? Takže jdeš na patinu. No pokud tam není nic jako zákeřního, co by... tak takhle asi ne. Takhle asi ne. Takhle asi umřu. Nic zákeřního, co by mě mohlo jako... odradit, jestli to je opravdu jenom se sbírat a natrénovat to nějak. Tak si myslím, že platina není nereálná. Jsi změnil jméno, jo. Až takhle tě to ovlivnilo. Jo, tam jsou nějaký... Aha, pozor, to musíme nějak vymyslet. Tam se musíme nějak dostat. Ještě tohle vyskáču nahoru. Tak. Dokážu se dostat na tamtu stranu. No to já úplně jako nevím. Jo, hele, dobrý. Dobrý. No mi možná radí tady ty grafity na zdech, že se tady jako asi dá nějakým způsobem jít. Tak, ještě. Za 5 zbyl. Fakt, jo. To je ale snaž doma pěkně na prdel, teda.
Se doma nudíš, co? Já? Dente si, já se nikdy nenudím. Já netuším, co je nuda. Já se můžu nudit maximálně v dopravním prostředku, když si zapomenu cokoliv na zabavení se, ale... A co hledáme? Já hledám vlastně... Tam je něco fialového. Ukážu se tam dostat. Jo, jasně, za všechno vždycky může učitel, to je jasný přece. A win sculpture. The nuke, probably. To byla první, jo? A já to nemám na oficiálním streamu. Nevadí. Nevadí, no. Co se dá dělat? Kde je? Tady. Tak nic, no. Tak... Omega Salam streamuje a má facecam. On už Overwatch nehraje, teďka hraje Don't Starve. Ok, tak asi jdu dolů, protože až nahoru se mi úplně nechce. Tohle z toho oblast si nechám na později. Co já teďka budu plnit? Já budu plnit... Tady ty prostě vyzbírám. Tohle je hlavní quest? Jo, tohle je hlavní quest. Podívám se spíš na postraňáky. Třeba tady ten sedmičkový vypadá v pohodě. A tady to vlastně... Jo, tady ty bych mohla splnit ty postraní. Nemá facecam, ale nikdo mi nic nezatrhne. Mám jinak skvělé známky. Tohle bych v životě nemohla dělat. Krom toho, že se bojím vejšek, tak mám ruce slabý, jak to je cyplík. Ale můžu to dělat aspoň ve hrách. Hry mi plní mé sny. Když to teda není úplně můj sen, abych se slaňovala jenom po rukou. A možná bych v sobě probrala nevídanou sílu, kdyby mi šlo OK hack. Co mi teďka vlastně, co chci dělat? Chci se podívat tady. Kisko, kam si myslíš, že jdeš? Do toho šuplíku, co jsem nechala otevřený? No, jasně. Tak, nyní jsme v té oblasti. Hele, tady je takový zvířat, jo. A tam je co svítí. Kde je? A tam. Ano, už je v tom šuplíku. Tak to bych nechtěla pak vidět ty ruce, když se budeš slaňovat. No samozřejmě, že bych jela třeba na nějakém pásku nebo na něčem, ale... Nepobrala fyzickou silu, neokecáš. A ani silou vůle neokecám, že bych prostě věděla, že se nemůžu pustit a musela bych to vydržet díl než... Je zdrávo. Než se dostanu na vyučenou už na streamu. Jako bude mě teďka. Tam bylo něco? Ne, to bylo jenom... Boar, turkey... To je tady z těch zvířat. Jak to, že nikdy nepotkávám? Ale tam to svítí, už to vidím. No tak nějaká, přesně tak, síla přežití.
jako 20-30, no ale bude záležit, jestli budeme jenom my dva, tak ne, protože by tam přilesl sám. V podstatě asi maximálně. A pokud ne, pokud by mohl i Ani, což budeme zkoušet, jestli mu to půjde, tak bychom hráli Don't Starve. Pokud to nepošlape, tak budu hrát buď... Pasinku nebo This War of Mine. For the Mahdi family. What a messed up kid I was. Ty musíš zabít, co, panáčku? To musí být, to je fakt jako taková ultimátka, která se dá použít jenom jednou za život. Dobrý, jak jsme si to prohlédli? Co dál, co dál, co je tohle? Bandití kemp. Ten se možná taky měla dělat na streamu, co? Ojíme. Teď se jdem se sebrat nějaký hrnek. Talk to Ben... Ne, kill the bandits. Bandits talk to me, okay. Tady zase se otevřelo nebo vylezlo sluníčko. A já tady vidím velký kulový. Tak je tu někde něco. Ale ryby. Aha. Tamhle banditi. Tam je banditu. Tam je banditu. Ale já tady hledám ten hrnek, který může být... To já vidím velký houby. Ahoj, Azumaru. A tady je něco. Super. Tak jsem našla hrnek. Teď se tady doléčím. A půjdeme zkusit ten bandití kemp. Nebo se mám nechat na hlavní stream? Co myslíte, co říkáte? Je to můj první kemp. Aha, tady je ten typek, nebo typka. Nikdo se nevyjadřuje, já už na tom Twitchi to trvá díl. Ještě čekám na vyjádření. To je něco zásadně zajímavého. Ale Johnny Depp. Tak jo, tak co už říkám nám vyjádření a... Já potřebuji závěs. Fakt nějaký závěs, protože vidím maximálně sebe v té rastafácký čepici, respektive sluchátkách. Tady ještě pozbírat věci. Třeba se mi vyjádříte do té doby. Už to mám plný. Tak si ještě něco vykraftím. Jsou to clicker heroes, protože ještě furt.
Ahoj, Eldo. Neptej se, broský, neptej se. Udělej to těch kempů vteře hned několik. OK, dík za vyjádření. Tak, co si ale udělám? Vyším si nějakou kapacitu něčeho. Toho nemám. Tohle mám, co to je? Rapid bow nemám. Turkey skin mám, ale nemám tolik pastí. No proč ne, jak to udělám? Nemám fishbone. Nějaká uchylárna. Není to uchylárna, ale je to taková... takový ty klikací, víš? Co hrajou hodně často za tebe. Stačí tam vždycky jenom naklikat, rozdělit body a nechat to bejt. I'm glad you came. You're glad? Why? Call it a shared interest. And call me Nil. Kdo napíšel lepší autoclick script. Disturb the rocks and they'll come wriggling out. Worms that they are. Bandits. Why have they come here? The Nora are in trouble. Rumors spread like wood. With no braves to guard the border, killers hungry for sport slip right through. My partner and I shadowed these scum for days. Good tracker. Ne, jako, není to špatně, to trošku... We talked about this kind of behavior. Mně se líbí, že to je prostě hra, která se nemůžeš věnovat, když máš 5 minut času. A víc ne. Say, how about you and I work together? Kill them all. I don't know you, and I have no reason to trust you. Trust is a rare egg to find, isn't it? I'm just a traveler, with a bow, concerned about the state of these lands, and a missing partner. I don't think you're just anything at all. Let me put it another way. Are you a bandit? Of course not. Then you have nothing to fear. Jsi nehrála Inside, že ne? Nehrála, ale koukala se na to. Teďka to bylo nějak v akci, myslím si. Přemýšlela jsem nad tím, ale zvolila jsem jinou hru. Proč bych s ním nechtěla spolupracovat? Mám mu nevěřit? Vidím velký kulový, svůj odraz obrazovce. No. That's the alarm. Let them sound it and more will come with me. It's a gift. And if you're the heroic kind who needs a little extra, here's the captives. Aha. Takže se musím snažit třeba... Jasný, takže já se můžu snažit zachránit... co tam drží zajetím. A když chci, aby všichni na mě běželi, tak stačí ten alarm spustit. Teď je to ve slevě za 200. Já vím, že to je právě ve slevě. Přemýšlela jsem nad tím, ovšem Limbo za stolet mě nebavilo. Bylo to takové hodně tmavé. Jakam až jdu? Někam blbě, ne? Někam hodně blbě. Dělám úplně jiný quest, tak šup. Good for an old remedy. To je tmavé, ale dost lepší než Limbo, jak to už vědíš, jste nehrál. Vylez. Kde jsi tady vzal? Jo, ty jsi můj kamarád, já jsem se tě lekla, ty blbečku.
Že dokonce na počítači to hrál. Vůbec by se nebyla slyšet v té vodě, kdybych cachtala takhle. Den dva. Jsem velmi nenápadná. Ještě. Kudy jdu? Na co je to furt zaměřuje? Co je tohle z toho? Supply cache, aha, to nějaký ten vedlejšák. Takže já jdu zase úplně na nějakou jinou stranu, protože podchodím... Chodím furt blbě. Oh my. Krom toho, že tady zrad někde může být. A tamhle je. Nejebej se mi. Já musím, ty jo. Kdybych aspoň viděla trošku, ty jo, tak to bude lepší. Ale já v té tmě vidím fakt velký hovno. Ne, nevidíš, nevidíš. Pojď sem. Potřebuji to světlo vypnout. To sluníčko, myslím. Jsem potichonku. Jo, mě? Další, další. Někdo mě viděl, kromě těchto zvířat, když se to odhrává tmě. To sice jo, ale mě do toho svítí světlo nebo slunce z okna a prostě odráží se mi tam to, co je tady. Což je úplně debilní. Dobrý, neví o mě. Pojď sem blíž. Broské maturovat, tě, prosím tě, v prváku, ne? No, zkusím přemluvit Davida. Ještě je tady hromada, tyjo. Jo, tam jsou ty, co jsou držení. Mám to tam z té strany, pokud to půjde. Achievementy nezbírám, maturovat nebudu. Tam ani do nahlídce, to je blbý. To je blbý.
To budou se cítit i nudy. Ten se nebude hejbat, ten se obávám a tam se mě taky asi uvidí. Tak to musím vzít vnitřkem. No, já vím, že tam jsou ty prizoneři, ale... To chodí úplně mimo. To je bandita? Jak to, že... Což je tak blízko, aniž bych o něm věděla, sakryš. No co dělám? Já bych aspoň, já bych tam potřeba něco nahodit, bože. Musím ho zabít zezadu. Potichonku. Tak. Kdo běží? Oni do vás tam zabijí a já jsem hodně na ráně teďka. To mi jde nějaký porost. Tady je porost, dobrý. They've set up an alarm. Don't want them to use it. Tak možná tady to zvládnem sejmout. No jako jestli si všímají, že tady padají mrtvolky, ale... Má jsou ti vězni. Jdu velmi potichu. Už mě slyší, ale problém je, že já nevím, jak mám zachránit ty prizonery. A tady ta by mohla jít tudy, pojď. Ajajaj. Nebyly trošku chytřejší, tak jdou prostě do první... ...ho křovíka. Kdyby byli chytrý, tak už vylašou arm, kdyby viděli mrtvoly. Okam, nechám to ještě bejt. Půjde někdo ke mně? Jako já bych... Ale bych chytáme ze zhora.
ten teďka odešel. Jak ji zachráním? Jak to mám udělat? Já jsem ho zabila málem. OK. Jeden. Dobrý. Nebyl dobrý způsob zkusit to rozbít násilím ty jejich pouta. Díkejte, dvojčata, jste volní. Máme nahoře. A furt o mě neví, to je... Jsou trošku blbý, ale nevadí. Nevadí. Kudy půjdeš? Už jsem to tady mal. Co dá? Jo, už je dole. Ahoj, Jirko. Kudy to vezmem teďka? Ale tam někdo je. Kam šel? Potichu buď, jsem říkala. Ještě, že vidím takhle krásně za ty zdi. To je jako Last of Us. Co tady máte za pěkné věci? Vyberu vám zásoby. A už mám plný inventář, aha. Vlastně mě dělá ještě něco fialového. Někdo zvoní, ale já neotvírám. Protože nikoho nečekám. Jsem tu sama doma a bojím se. Ne, nevidíš mě. Dobře, tak možná jsi mě viděl, pojď to zkontrolovat, já tě zabiju. No, to nebylo úplně sound. Všichni zpozornili. Asi bych odsaď měla utíkat. Ale už je den, už by mě... Ten byš o to říbat, už čeká dole. Aha. Další. Zvonění, ale já neotevřu, já se bojím. Hlavně jsem byla prozrazena, že jo? Nemůžu používat fokus, když jsem... Na vzduchu. Víme, že jsi doma.
co důležitého by to mohlo vejít. Podobní prodejci pojištění. Takže to jde docela z dálky. Silent nově zabít. A proč mi tady ti nepomáhají vůbec? Už jsou lidi, co zvoní jako blázně, nejdu za tebou. No. Právě. Jak říkáš, otravové. To je ten důvod, proč mám zvonek už několik let odpojený. A nevím, jako já jsem se ptala Davida, jestli dneska někoho čeká. Řekl, že ne, já tak nic nečekám, žádný balík nic, takže... Kdyby to byl pošťák, tak nezvoní tolikrát, ale... Jak se mám? Jsem celá napjatá, ještě zbývá tady sejmout 5-6, jo, ještě dost? Do incoming. Už o mě ví. Ví o mě? Nevím, uvidíme. Pokud po mě jdou. Asi. Třeba to je David, kdyby to byl David, tak mi má zavolat. Tohle nezničím, OK. Ale už je zapnutý, s tím už nic nenadělám. Se bych se měla schovat a v klidu si zjít. Tak. Jiví o tobě, teď tam byla značka, že jeden deaktivovat poplach. Aha. Dobrý, kde je ještě někdo? Tamhle poslední asi bandita. Poslední Mohikán. Hej! Dostala šípem do kolene. Něco, jdeme jim to zničit, nebo co je mým cílem? Jsou ještě nějaký banditi. That's it? Nevidím už tady žádný bandity. Banditi, žádný banditi. Rozhodně už se nebojím.
A možná bych je zvládla povražit i bez toho schovávání se, ale okej. Zapomněl si klíče a telefon? To měl blbý, no, to bych mu neotevřela. Clear the camp first. A notárič, tady už nikoho nevidím. A tam je někdo, co vidím. We've got company. Tak už jsem to natáhla, tak už to musím dotáhnout. Hotovo! A do kempu se nastěhují normální běžní lidé. Jako to bylo v Zaklínači. Fakt? Fakt se tam nastěhují normální běžní lidé. May I speak with you? Really? Really? A nemůžeš si se mnou promluvit. Je mi za velkou slevu něco. Sling. First bandit camp cleared. Tak jsem dostal dvě trofeje už, sakra. Aho, Jukiska. A tohle nemám. Nemám prachy. Outfit. Že já nepoznám, jaký outfit je jako lepší. Třeba tady ten by si mohla koupit. Je dobrý. Asi proti korupci má něco, ne? Málo dětí, mnoho starců. To je ono. Asi už se moc nemnoží v tom světě. Nebo něco pořádného, jako... Tady ty fialový, prostě jenom ty fialový budu brát. Žádná zaní, až potom teda nějak vědět, co bude na streamu? Určitě to bude potom napsaný v kalendáři, brusky. Dobrý, já musím něco provést s těma svýma resursama. Tady mu úplně totálně plný. Co jim klíče a hodinky? Že tady to se má jenom prodávat, jo? Tady jako hodinky a prsteny a tak. Mě zavibroval. Dobrý. Nebyl to David. Tam je napr, že ty značky bych chtěla někdy popsat. Asi se to tam někde jako dá asi dočíst, ale... Já už mám některých věcí jako nějak hodně, bych řekla. Special items. Power cell. Hele! To mám, to bylo na jeden quest. Jo, to jsou teďka ty různý věci, co mám pozbíraný, jasný. Ammo, traps and potion, dobrý. Takže nějaký ještě kapacity, že bych někde navýšila, třeba hlavně u resursu. Potřebuji zabít zvířátka. Bohužel, nedá se nic dělat. Aha. Už nemám žádný další upgrade available, jo. To je všechno, jo. Tak. Tím jsem. Jo, jsi ještě... Would you lower yourself to speak with me? Jo, tak počkej. I'm honored. I... All mother be praised. Are you all right? Is there something you need? Yes. My friends and I watched you clear the bandits out of this camp. We're glad. They would steal from us. Chase us through the night laughing. We're outcasts, not braves. Almost defenseless. Where did you all come from?
Some of us have wandered the sacred lands for years. As for me, the village I grew up in was burned in the Red Raids. I'm ashamed I wasn't there to protect them, but I was an outcast long before the Carja came. How did you all come to be here together? You wonder how we speak to each other when the law forbids it. But what hope do we have here, outside the embrace, alone? I wasn't judging you. I was an outcast once. Forgive me. You're right to ask. I convinced them to speak. I told them we were only sent to the outcast. To je přece taky dobrý. Dala bych si štrudl. Ne, nedala bych si štrudl. Nemám chuť úplně na štrudl. A dlouho jsem ho neměla. How did you come to be an outcast? I was a fool. I refused to do what I was told. Never went hunting when I could sit under a tree instead. I argued with my family every step, picked fights with other braves. Takže byl v pubertě a oni ho za to outcastili, jo. I got a lucky hit, an unlucky one. He went down, and there was no one left to speak for me. I deserve to be an outcast. You seem different from the person you describe. I hope to be. We are all outcasts, but we need to stay together to survive. We're all outcasts now. This camp we once hated could serve us well now. Would you let us stay here? Yes, even if it flies in the face of the matriarch's laws? Of course, by all means. Oh, I'd hoped you'd say so. You, you're an inspiration to us. Thank you. Starej se tady o tu... O ten domeček hezky. Jo, to byl ten, co jsem viděla, ten, co, možná kostel nebo něco na ten způsob. Co dál, co dál? Máme tady teda... Nila, se kterým se musím promluvit. Tamhle. Byl zatraceně dobrý. Čekaj, kde je ten... Můj kluk tady? Ne, tady. Feels good, doesn't it? Feels good. Hold inside you one last breath. Then let it out. Ugh. I didn't find your partner. They killed him. I hardly feel surprised. He was already getting cocky when we carved through the last bandit camp. I thought he and I were agreed. Only enjoy the killing as much as the challenge. No great loss. Nothing in the wilds I can't handle, just me and the voice of our teeth here. Your bow has a name? Yours doesn't. You're not just a traveler. That armor was fitted for you, and the way you hold your bow. I said a concerned traveler. I was a soldier, but I was a soldier longer than there was a war to follow. Where the arrowhead passes between armor and skin. That's the place I was. Dával pozor včera na streamu, co? Have you ever thought about hunting machines? No, they don't get that look in their eyes. Ježišmarja, takže tenhle zabíjí jenom lidi, jo? Did bandits wrong you somehow? They wrong us all. They live filthy lives, so they have to die that way too. So you hunt them down to help others? Ne. For spoon. Co to užíváte nějaký macho? Life's too short and the thrill of death too sharp. Tak if you kill a tribe, chcela jsem, že budeme kámoši, ale s tím ho nechci. Boar, they complain if you waste the meat. But bandits, they're vicious. They always put up a fight and no one cares if you kill them. Je tady lehká patina, stačilo 40 hodin. Tak to je docela dobrý. To bych mohla dát. It's a bad attitude. Bad, bad boy. You or them. We're standing. They're not. Clearly, we were better. To právě kontroluju. Toho kakao nepiju právě ani teďka. We're done here. Here? I'm afraid so. But we live in a world of ruins, and bandits are drawn to them like infection to a wound. You wouldn't let that infection set in, would you? I'm sure we'll meet again. Maybe. If it can't be helped. If we pass each other by, we'll know it by heart.
Tak, co dál tady objevíme teda? Tohle to jsou asi nějaký... to až pozdějiš někdy. Tak ještě tyhle ty dvě věci, evidentně. A tohle je co? Nějaký postraňák asi. Dobrý, jdeme tudy, mám. Na opačnou stranu. Jo, čajík to je. Já nemám koně. Já jsem ho někdo zabil. To je proti proudu, hnedka to cítit, že plavu. To je hustý. Jdeme najít nějaký zvířata, který sejmu. Třeba akutní zvířata. Ten modrý luk na mapě máš hodně expů. Modrý luk na mapě. Jo, to jsou ty hunting groundy. Jo, tam bych se mohla na závěr ještě dneska podívat. To by včera moc nešlo. Tak, co pak tady máme? Máme něco svítí. To je jasný, že cítíš, že pláš proti proudu. Ne, já to chci. Resource, inventory, crafting, carry capacity, co na to potřebuji, resource, potřebuji nějaký prase. Kde jsou tady prasata? A tam nahoře. Jsem se lekla, že utoče. První je easy ten dáš. No právě, že mi to včera nešlo ani jedno. Tak. Crafting. Už to můžu udělat. Aha, to chce boar bone. A já jsem dostala máso. Máme nějaký další prase. To jsou nějaké zvláštní mašiny. Aha. Tak tohle už není prča, to není, to nebude jen tak. Že mají kanistr. Víknes, jasně. Ne, jsem nepovedla. On taky hází trošku ohýnkem.
Vůbec to nepomáhá, že do toho střílim. Má nějaký neprostřelný sklo. Ty voho. Oh yeah. Tak to nevím, trošku mi se mi zapadla lejtka, zdá se. A tam si vůbec jim to neobírá. Projakovací týště, no to si taky myslím, ale problém je, že oni po mě vůbec jako... Já to asi budu se zdát, já je prostě nedokážu zabít. Přijď ze spodu, aha. Tak ty, ho asi nedáš. No asi ne, jako. Na to nemám ani věci. Ale já jdu radši pryč. Bye bye. 3:15 zemřeš. Ale co tady děláte? Ale teda jako... Celá masakrání jsou ti. Že jako mě nepronásledují nějak extrémně. Ale tady ty teda budou muset vymyslet jináčí způsob, jak je dát. A teď už jsem měla všechno vyplácený. Všichni o mě věděli, takže to nemělo smysl. Musím najít teďka zase spoustu bylinek. Já teď že to nikdy nevidím, oni jsou tak perfektně schovaný. Otík je ode mě, oči mě slyšej. Kde je kdo? Nějaký zvíře? Tamhle. A tam nedostřelím. Kde jsou nějaký zvířata? Tamhle. To netrefím. Jak bože, jsem nesprávně naplně hlídit nějaký to ledový. Ledový udělátka? Já myslím, že byly na Fire, tam bylo napsaný, že jsou. Měla bych tady provokovat. Jsem nejistá naštvaný. Počkej, až tam bude krtek. Neprozrazuj Azumaru, neprozrazuj. Kam šla? Kde je ta kachna? Já chci sejmout kachnu. Víš, že teďka, když už mám natažíno, tak nemůžu použít ten svůj lokátor. Takže jako hon zvířat je mnohem složitější, než by se mohlo na první pohled zdát. Tak kachnu asi netrefím. Ha, zjistila jsem, že se dá přece jenom zrušit, že už mám nabito. Musím vystřelit za každou cenu. A já se šipka a zase mě unáší proud. Jde nahoře zase, co? And one of these.
Máme se vydat nahoru. Tam je to zvíře. Ouch. Ještě jednou. Dělujte mě. Já už nemůžu nic sbírat. Co já s těma resursama teda mám je vyhazovat, prodávat? Že nám všechno plní. Medicínu potřebuju akutně, furt, pořád. A že teďka potřebuju někam tam nahoru se dostat. Bohužel se začíná být tma, což znamená, že vidím absolutní kulový. Někde vyznačená cestička. No nevím, nevím. Co tady chodí za velký zvíře? Jo, to je ta žiráfa. Kudy já se tam dostanu? A tady něco žlutýho. Dostanu. Aspoň, že začal být už den, trošku já to vidím. Tady po liánách asi ne. Oh my. Kudy? Víte nějakou cestu, kterou já tady zarytě přehlížím? Dovedu se představit z druhé strany, ale to si myslím, že bych doskočila takovou štreku. Nebo jestli se musím projet na tom obříkovi. A z něho jakoby si skočit. Mám toho vobra. Tady to je hezký, na to určitě budu koukat, ale... Tady je ten, jo. Tady je ten obřík. No a jak se dostanu nahoru zase? On tam ani nejde, vůbec nejde kolem toho. A tady jsou nějaký úchytky, jasně. Pojď nahoru. A ještě. OK, tak třeba tam. Tak třeba dovnitř. Ono by to mohlo být klidně tady. Tady něco, třeba takhle nahoru, že provejš. Tak.
tamhle to nějak bylo zvýrazněný, ale... OK, nepadej úplně dolů, to by bylo blbý. Full already. Full already! No. Slunce. Ano tak, ale no tak, ale no tak, ale no tak. Ano no tak, ale no tak, klidu. Jedna. Nebo si musím nějaký kořený sladou croft. Nahoru. Tak. Ale protože nikdy to prostě nejde vyskočit nahoru. Protože musím prostě na ty žlutý části, jinak to nefunguje. To bylo za ten trojúhelník tam. Jako já bych to viděla s rozeběhem, ale... Ne, to nechci drop off the ledge. Jo, dobrý, s rozeběhem to vyšlo. Teď nepadej, ale. Tady skákáme, tak. Na druhou stranu. Přeskočila jak... Tyjo, mrštná opička. Nahoru. Vylez to nahoru, tak. Máme nějaký další výlez. A. Tak, a teď se podíváme. Apocalypse Storm. Metallurgic International used to be headquartered in this dreary old ziggurat. Wyatt's office was on the second floor from the top. If Emmett had a policy against workplace romances, he probably wrote it. OK, takže tam máme další. Další o to, a co je tohle? To Devil's Thirst. Ale tady ten bunkr, to je něco, co mám otevřenýho. Jak se dostanu dolů teďka jednoduchým způsobem? A, takhle. Prase. To se hodí. Ale stůj. Ale... Posledním jsem tě naštěstí sejmula, ale... Teda. Dáváte mi zabrat. Dáváte mi zabrat. Ty žluté traverze tam umístil, no to je právě. Právě. Jak to... Ne, vážně se tam neprocpu? Vážně? Ach jaj. Další prase. Na porážku. That's a machine I can't override. Not until I've learned more. Ano, já tady úplně se nechám zavražit všema blbýma monstrama. Šup. Ještě něco. Tak, no. Takhle se ti to povedlo. A já jsem si tam chtěla jenom to prase zabít. To mám z toho. Jako dřeva budu mít
Pořád strašně moc, když na to tak koukám. Se tam nedostanu? Oh no, co třeba tudy? Taky ne. Got one. Kam zdrhla ta liška? Internet selhal. A ty jsi doma, broský, nebo? Já jsem nechtěla plavat. Tady oba dva plaveme, to není boj, to je plavání. Auč, dobře. Tamhle umí plavat, ku podivu. Pojď, pojď, pojď. Pocit, že po mně něco jde. Nemám takový drobátko pocit. Tomáš, Tomáš, Tomáš. Ano, tak. Já se netrefím, já se prostě netrefím. Ručně. Ručně. Nezabije bol červe! Kurňa, to bylo těsný. A bylo by to pěkně ostudný. 13.30 ty seš doma. To krásno, co máš za školu? No já hlavně už budu muset končit. Jeden. Stačí jeden, když jete. Šup. Ale ten vážně přijďte. Ten zálnější, jasně. A seš můj, a seš můj. A můžu si jich udělat víc? Můžu si udělat stáj? Ne, nemůžu. Nebo můžu vlastně, já jsem neměla ještě nabitou... Nemůžu respektive podle toho soudit, neměla jsem ještě dobitou. A všechno potřebuju. Ještě tady byl někde mýval, kde je? Uh-oh. What is this? Chci tam skočit? Tak to bylo těsný. Už jsem chvilku myslela, že tam nebude voda. Jo, tady jsem byla, tady byla metalová kytka. Rakovová květina. A tam byly nějaké ty dveře, kam jsem se nemohla dostat.
There, fifth. I just need one more. These two. No, to bylo tak jednoduchý. Maybe there's a clue nearby. Tady ty jsou všechny jako směrem nahoru. Cože musím udělat? Já by byly všechny jako do kolečka, nebo? Maybe there's some more information nearby. Something that will tell me how this works. Looks like each dial has four positions. Maybe if I get each dial in the right position. Aha. Tak to musím někde zjistit. To musím někde zjistit, ale kde? Tady ne. Of the old ones. But how do I get to it? Jak se tam dostanu? Show víc info. To se vidím velký kulový. Ve tmě a v odrazu. Máme něco, počkej. Aha, to nemůžu. To je za sklem. Tam se rozhodně nedostanu. Tady nejde poznat, jak tam nastavit. Co je tady to? Zavříno. A tady to. Tady ještě. 12, 15, 18 a 21. Jo. 12, 15. Osmnáct a 21, tam jsem to měla nastavený, jo. OK. Those clamps have the armor locked in place. Maybe there's a way to power up the mechanism, release the clamps. Pak tady najdem všechno hezkýho. Kromě hromady zásob. Máme tak něco. S89? Co? 80, ne, 40. To. Musím tady nějak ještě využít nějakého dalšího mechanismu. Vypadá jako to přísně. A tady něco. Interface unavailable. No, tak co tady musím udělat? Co tady musím udělat? Plný inventář pitomostí. Co je tohle? Jo, zase jdeme nainstalovat power cell, OK. A kde mám sehnat? Co? Hlavně jak já tam dám. V inventáři bych měla mít. A potřebuješ 3, no právě. Já teďka nemám žádný power cell. Vůbec ani nevím, upřímně, kde jsem předtím získala ty power cely. To jsem vydala z nějakého toho. Z nějakého předmětu.
jsem pochopil, že to jsou uhly, ono tam nic jiného moc jako nepřipadá v úvahu, ale problém je, že pro 450 uhel to je jako protočené, jo? Já nemám ale něco, co asi nutně potřebuju, což jsou ty power cely, kde je získám? Já jsem předtím měla dvě v inventáři ve special itemech a teď je tam nemám. Jestli jsem je získala jako z nějaký krabice, z nějakého questu, to já přímě nevím. Žádný bone, nic, tyjo. Nic nemám. Divný. Frame, kde to získám? Mám to tady někde hledat, nebo to je prostě úplně jinde, jsem to zbytečně se toho za... Please try it. Co bych měla některé věci prodávat? A měla bych přestat sbírat asi dřevo. Mám ho nějak hodně, koukám. A tady ty věci, tři poslední bych asi měla prodat. Určitě jsem to mohla nasadit, takže si myslím, že mám smolíka, pacholíka. Můžu jít zpátky pryč. Pokud neseženu další součástky. Tady to ve hře těch power cellů je celkem 5. Aha. A když už jsem 2 měla teda, když jsem k ním přišla. Ale že tam bude nějaký to speciální jako brnění, jo? Jestli to teda chápu správně, já jsem někde blbě, jak jsem se do sem dostala. Tady jsem přilezla, tady bude tady to, musím být někde tady. Víte co, já se odsaď vyportnu. Tak. Bude asi nejlepší řešení. Že tady to je sice zajímavý, ovšem... Mám s tím jasné nějaké problémy. Supply cache. Jdem sem. Confirm. Je to, že mám 11, když jsem to nevyrábila, nebo si nepamatuju, že jsem to vyrábila. Já jsem to někde dostala od někoho. Králi. Zůstaň. Ryba. Jeden byl v těch prvních ruinách a ten druhý se našel pod horou těch materiál. Aha. Tady mi ujíždí to, co jsem zabila. Stůj! No v podstatě já už tady spíš potřebuju ne zvídat větve, těch mám tak strašně moc, sakra. Potřebuju zvířata zabíjet. Kde je ten pstruh?
Dreamwell cache, jestli to jsou, doufám, že to je postraňák. Jo, jo, je to postraňák. Jako, ale kdybych neměla ty travel packy, jak se o to dostanu? Když už jsem tam skočila. Žádný zvířata v okolí. Tyjo, kam až běžím? Medicínu potřebuju. A brave trail. Should be a cache of Dreamwill up there. Tam dostat. Je to zhora? Jo. Jedna, dva, tři nahoru. Tak. A první je moje. Tak, další. Dobrý. Třeba zvířat. A, tamhle. Chudá liška. Ale já potřebuji i liščí věci. A to nebyla liška, to byl rakun. Já se asi vyhodím, tyjo, já už jsem fakt úplně přetížená totálka. Čeho se zbavím? Třeba tady toho. A co tady mám ještě zbytečně hodně? Třeba takových 686 klacíků, nepotřebuje to někdo. Ještě oháňka. Já nemůžu od se střílet. OK. Umím takový to skákání ze zhora a zabíjení. Ušila jsem se to. Tady bylo sound drop. Low profile, to není balance aim. Aha, tak tohle to bych... To bych se mohla naučit. Strike from above. To je to, co se chci teďka naučit. Tak. A jdem na to. Ale dobrý, už se to povedlo. Zde jsem se musela povyskočit. Jsem páč. Skoro jak asasín. No to teda. Zase ten skok ze zhora. Že se to zvířata tak blbí.
A nevidí mě, když se tady vraždím. Wow! Strike from above! OK, tak to se nepovedlo. Pozor, oni utíkají! Přejedou mě! Ano, to byl nejlepší čas. Teď poskoumává toho stýra. Počkej, stůj! Do zadku, ještě jednu do zadku. To píchne jako včelička, šup! Tak. No space. Nemám na Blazy, nemám místo. Možná bych měla něco prodávat. Dobrý, tak něco jsem tady probrala, ještě chci tam nic to dodělat. A už pak musím jít. Už jsem jistě i zrandoval vlog. Tam až poběžím. Tamhle. Aha. Kudy se tam dostanu? Nějaký zvíře. Asi ne. Aha. Z druhé strany chňápu. Jo, tady je. Tady je žlutý pro vás, to znamená, že tady můžu lézt. Dneska mám volno, práce nemá volno od práce, právě proto musím jít ještě makat. OK. Oh, to není úplně, co jsem chtěla. Jak jsem se to představovala. Nepadej. Nepadej. A, konečně. Nahoru. A berem. Strange. Looks like someone swapped all the dream below in these caches for shards. Mhm. To teda. Takže tady nejsou žádný dream willowy, jenom ne, to je dřevo, nechci to, mám miliony dřeva. Jdeme nás tomu ještě říkat práce. Ty fuck, víš kolik denně času věnuju práci. Třeba i vám. Já jsem teďka 2 hodiny stříhala chvilku předtím, takže... Víš jak. Musím se tam vrátit. Tak. Co mi tady vybruje? David vybruje. A to má blbý. To má blbý, já teďka si psát nemohu. Tak, jdeme ještě do vesničky, tam odezdáme ten postraňák a můžeme to utnout. Ahoj, Ellie. Přišla jsi nakonec. Já jsem si, že to pro nás dělá z radosti. Teď... To je práce a radost, že jo? Jdem to odezdat, udělal jsem dost postranních věcí. Že hodina výstavnictví, 2 hodiny stříhání, obědek, hraní, šlofík. Šlofík nebude, hele, ale... Ta vypadala jako posednutá něčím. That's strange.
would have taken the dream willing. It's possible that Jun has gathered more. You could ask him, if you're willing to make the journey. Okay. You say someone named Jun might have some dream willow? Yes. He may be a recluse, but he helps the tribe by picking herbs and brewing medicines. The problem is that he lives west of Mother's Crown, and machines in that region are troublesome. What sort of machines? Scrappers. And sawtooths. It's quite dangerous. I'll be on my way. Goodbye. To zvládnu, příště. Find June. June je až tamhle, jo. June. Budeš natáčet The Last of Us 2, až vyjde? Já vím, že se tam možná nevhodně, ale tak nevím. Od tebe mě to Last of Us bylo nejvíc. Jsem dělal DLCčku asi toho The Last of Us, že? Jo, mám to v plánu určitě, ale než to vyjde, to ještě chvilku potrvá. To mám času na dohrání Horizona a Residenta a doufám, že i Niohu. A tak dále, a tak dále. Doufám, že dohraju dost her, třeba i Uncharted bych mohla dohrát, když vyjde Last of Us 2, to by bylo moc fajn. Každopádně, tady už asi nic extra není. Vyzbírala jsem všechny serepetičky. Nedělala jsem ten Hunting Grounds, to je pravda. To možná někdy příště. A... jak se na tom s questama? Main je teda tady. Seeker at the gates. Aha, a tady to je... jo, to je hotový. Side questiáky. Tenhle ten a tenhle ten. OK. A tohle to jsou nějaký errandy. Jo, tady musím udělat ty tři hunting groundy. OK, to potom někdy taky musím udělat. A tohle jsou nějaký časy. Uh-huh. A co je to poslední? Tady to, co mi tam chybí. Koruptovaná zóna, ten tutoriál taky neumím. No nic, přátelé. Dala jsem dvě trofeje. Nějaký postraňáky a podobně. A čárty taky čtyři nebo tady má stranou kolekci. Haha, třeba všechny. Ne, čtyřku. Čtyřka je hlavní, tak trojku jsem hrála už. Jednička by taky byla fajn, to jsem na konci a dvojku znám. Takže hlavně ta čtyřka. Teď se protahuju, proto jsou takový divný zvuky. Dobrý, jsem ready zase pracovat. Mějte se moc fajn, díky za strávný čas tady se mnou. Myslím si, že je vhodný nápad dělat tady ty postranní věci. Já jsem vlastně udělala ten banditský kemp, to taky bylo dobrý. Bylo taky dobrý, že jsem to vyzkoušela. No nic. Tak zase někdy. Něco. Večer určitě bude Ofiko stream, ještě nevím teda čeho. Uvidíme. Pa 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 pa